Tak to, dívej. Můžeš udělat návod a dát to na YouTube, jako víš co, kérovací. Ne, že by mi pokérovaný všechno. Kérovací stroje. Kérku. Ne, jak je to tetovací. Tetovací. Ty děláš si tady tetou studio. Tatou. Ano. Tatou studio. Jo, vole. Když to máš pepokru. Tam máš ty pastelky. No vidíš, vole, díváš jak to do mojich kurví, zítra to musí. Zítra bys tam měl ten barevné. Zítra tady bude tvůj tata úplně mrajme, co víte. No to jo. Jsem říkal, nevím, se ti nikdo nesmáte, kocůra, víte, co. Jako, ty to jsi dělal tu kérku na noze. Ano. Tu maxi kérku. Ano, už vidíš, to frčí. Ježíš jsem. Ticho, vole. Už. Proč se pada nemíchat, vole? Co ti je? Co to je moje, ty jsi to rozhodný. Jak dál můžeš se spravit, kurva. Dívaj. Vidíš, jaké jemné spichy, vole. Šlašťáva, vole. To je přežíte, ten motor. Když to netočí skoro. Ukáž, vole. Na co? Ne, to má takový cuplík speciální, který nejde vidět. To jako... Když jak se ti to zase roztočí, tak to tu barvu vydrbe ven. Ne, to dovnitřku se tam zajebe. Tam je takový šváb, on to dovnitřku, on to pak spouštěl. Jo, ale netočí se ti to. Ale to se tak schválně, víš co, cvičně, vole. Ty tomu nerozumíš. Ty vždycky, jak to dáš k ruce, takže to se netočí. Ty přeřadě to točí aspoň chvíli. Ty bych se nechal pokérovaný. Tak to dívat se nevyřešil. Drž to jak ptáka. Co tetuješ, vole, draka? Címku, Ukáž ty kérce. můžeme to víš, zapoznáš to tak, vidí a by nemělo jít domů. Jo, totální drak. Vlkodlak. Taky. Kýrovaný. Totální kérovací stroj tady. Jo. Ty pastelky. A teď tu, dívaj se tyhle značky. Počkej, ukáž, Kohinor. Knoflík. Vidíš, tak mají být správně dráty zaizolované. Špendlík. Rýpal si čistý. Takže jde si na dvoře. Na dvoře. Cigáru. Zaizolovaná kabeláž. A toto je trafo, vole. Trafo? To je, tam... Cestovní dobíječ. Trafo. To je speciální.